třikrát. Neřekl a raději ani říkat nebudu. Když se to nemá, jinak se vánoční přání nesplní. No to nevím, jak si ti tvoje přání má splnit, když ho nikomu neřekneš. Nejsi na Ježíška... Nespoleháš na Ježíška nějak moc. Jistě, že spoléhá. Napsal jsem mu dopis, a sice elektronicky. Ještě řekni, že si povídáte přes Facebook. Jasně, že jo. A mám od něj zprávu, že nám přeje krásné Vánoce prostřednictvím sedmé třídy a pana učitele Paláta. Tomu přejeme hlavně pevné zdraví a už se nám po něm všem stýská. Adame, povídali jsme si o volném čase. Co děláš ty, když máš volno? No co, hraju fotbal, jsem u počítače, jdu s kámošem mám ven, jinak nic. A co ty? Různě. Rodiče si myslí, že se dost často flákám, ale pro mě je odpočinek dost důležitá činnost. S tím souhlasím. A víš, jak tráví čas děti prvního stupně? Tak to tedy náhodou ví. Chodí do družiny a vážně si to tam užívají. S paní Šokou Violou Kašparovou nacvičili vystoupení, které nebude mít konkurenci. Já se dobře počítám, vystoupí dobrých 40 dětí. Tak to tu ještě nebylo. Přejeme příjemnou zábavu. Yeah.
Líbilo by se ti takhle krásně oslavit i příchod nového roku? Líbilo, proč ne? Ale to máme trošku smůlu. Žádné slavnostní uvítání roku 2006 naše škola nechystá, pokud vím. To sice ne, ale 8. třída si pro nás připravila koledu, která... Koledu. Jejich písnička oslavuje příchod nového roku. Veselme se, radujme se v tomto novém roce i s paní Šokovou Cindrovou. Víš, jakou výhodu mají deváťáci? Nevím, že proč jdou do základku? No, nevím, jestli tohle je plus, ale určitě je plus, že jsou nejstarší. Tím pádem nejchytřejší, nejzkušenější. Vystupovali na tolika různých akcích a na tolika místech. A jsou známi tím, jak si vše umí užít. Doufám, že si to dnes užijeme i s nimi my a paní Šolta Urbanová. Ta už si jich užila až. Nevidíš nad její hlavou náhodou svatozář? Je to možné. Každopádně dnes zaspívají 4 písničky.
soap and sleigh. Today. Over fields we go. Blow. Laughing all the way. Today, the song of the spring. Make us feeling bright. What fun it is to ride and sing a singing song tonight. Jsi náhodou u dobrovolných hasičů? Ne, nejsem. To je škoda, protože by se nám to teď náramně hodilo. Proč, prosím tě? Je totiž nasleduje Come Dandies Fire Show. Připravili jsi pro nás Tomáš, Filip a Honza Kulhánkovi. Jsou to profíci, ale přece jen. Ne, to se neboj, je tady pan Hán a to je zas profík přes hašení. Ale Kulhánkovi nebudou vystupovat tady přes školu. Tak prosím obecenců, abyste se otočili za váma. Tam vystupujeme.